Bylo, nebylo, stalo se, nestalo. Ale bludičky, jinak také světýlka, byly a pořád jsou. Jsou hodné nebo zlé? Jak na koho? Dlužnicí zelený vršek, mračí se a bude pršet. Bude pršet, bude lít, já musím za milovit. Kováři kovej radlici, jedu vorat na dlužnici. Nad Lužnicí políčko, kde pak si má stázíčko. Vítám tě, Prokope, tak si přivez uhlí. No je dobře, budu mít do zásoby. Nechej ho na trakaři, udělá v přístěnku místo. Jo. Stázko, máme hosta, chystej něco na zub. Jášku, co je to dneska s tebou? Nehonil tě kolem milíře medvěd? Ale kdyby medvěd, Matěj, kdyby. Já nevím, nevím, jak budeš s uhlím spokojený. Proč, pát? Proč? Je málo vydoutnalý. Nestačilo vyzrát. Kdybych milíř špatně drnama obložil, víš, kdybych zaspal. Kdybych tam dal ledac jaký dřevo, tak cítím vinu. Ale takhle. Lidi, já vám ani popsat nemůžu. Co se mě dnes v noci přihodilo? No možná, že to bylo zlý, možná míň. Nejlepší je svěřit se, Prokope, teda jestli je to možný. Moje řeč, Matěj. Prokupku. Pojď. Když myslíte, pojď. Stázo, co? Na dnešek byla hezká noc. Jo, jo, jo. Pomalu, pomalu. No, co to povídám? Moc hezká. Taková voňavá. Vlaha. Vem si, nechceš. S libým větříčkem. Milíř pokojně dejmal a mně bylo blaženě. Objevila se bludička. No a pak hned jiný. Bylo jich celý hejno. Tančili. Dováděli. Ale najednou... Co to přišlo? Spustlý člověk? Nebo lesní zjevení? Z bludiček se staly lidice. Začali mi mařit uhlířský dílo. K tomu je jistě navedla ta ženská. Ouha, volám, ouha! Milíř není na hraní. Takhle bychom si nerozuměli. Jářku, čertovský světýlka, tak vy nepřestanete. Já vás ponaučím. Ty mi dali, ty mi ukázali, zač je toho loket. Z milíře mi skočili rovnou na hřbet a dali se do mě hlava, ne hlava.
Já jsem se z toho dostal až ráno za rosy. Já zbytej milíř, napůl rozvalený. No, co se spravit dalo, spravil jsem, ale stejně. Dílo je daremný. Tak to vidíte, lidičky, no. To jsou věci. To jsou věci. A já jsem si vždycky myslela, že bludičky jsou takový roztomilý, malinkatý chlapečkové s vojnivýma oštátkama. No, pěkný. Chlapečkové, tu se roztomilí. Mě tedy bludičky nikdy neuškodily. Dokonce mi jednou na černých blatech za hluboký noci pamatuju. Prasklo kolo u vozu. Seběhli se a svítili tak dlouho, než jsem všechno spravil a mohl je dál. No, mě jednou dokonce ukázali cestu, ale až domů. No, mě dřív taky neškodili a bylo s nimi dokonce i veselo. Jestli v tom nemá prsty, ta divná ženská. Jásku, Stásko, proč? Ale... proč tak najednou mě? Kdo ví? Já. Co je? A já vím, no tak. Co se stalo? Stalo se. Já nejsem z marcipánu, no. Ale co, když se to bude příště zase opakovat, no? No jo. To má pravdu, Prokop. Co by pak měl udělat? Ne? Víš co, Prokope? No. Já zajdu za moudrou tetou Ambrožu a ty to klidně vypustuj z hlavy. Tak takhle dopad uhlíš Prokop, tetičko Ambrožu, takhle. Vždyť blatný víly mi chodějí až do mých chalupy. No a častokrát zaskočí i na kus řečí Jastrmán jako náš vodník. Ale o ty zlý lesní ženský jsem ještě neslyšela. Stásko, ty jsi mi říkala, že uhlíř hodil po bludičkách polenem. Jo. Tak vidíš, tak to neměl dělat. Neměl. Ne, to byla veliká chyba, protože pamatuj si, násilím se nikdy nic nezmůže. A jo, ale Prokop se jen bránil, tetičko. No jo, to máš taky pravdu. A co když přijdou zas? Tetičko, co by měl Prokůpek udělat? Já nevím, já ti holka nevím. Já jsem v životě jsem se na mluvíš s ničím takovým nesetkal. Já taky. Bim, bam, bim, klekání. Bim, bam, bim, čas je na spaní. Kluci, holky, do postele. Kluci, holky, spát. Koho dopadnu? Toho popadnu, bim, bam, bim, a do pytle šup. Počkej, klekáníčku, utíkáš, člověka nepozdravíš, co pak to má znamená? Nezlobte se, teta, ale tuze pospíchám u touně, si ještě hrajou kluci a je pozdě. Neboj, neboj se. Já tě nebudu zdržovat. Já jsem tě jenom chtěla poprosit, jestli náhodou něco nevíš o ty zlý lesní ženský, která tady prý teď poroučí všem ludičkám. Mluv! Pospíchám, že tam trhačkají. Tady ještě nebyla. Přišla prý sem nedávno. Tak mluv. Odkud přišla? Z mokrých, černých lesů. No, tak z toho tady nic dobrýho nekouká. Ahoj, ovej, Stásko. Co pak ještě víš, klekáničko? Ale už nic, teta, nic. Nic, teta, ne, teta, ne. Že s tebou je taky řeč jako rozprávka. To jsme děti si posvej. No a šťastný poklekání. Nápodobně, teta. Nápodobně. Panenko. Bim, bam, bim. Řek mi, panenko. Prosím tě, to si nevšímej. Ten je tak letitej, že i já jsem pro něj hotová mladice. Co pak ty jsi ho nikdy neviděla? Ne.
A slyšela jsi o něm, ne? Ale to jo. Od maminky. Ale teta, nezdálo se vám, že se mu nějak nechtělo mluvit? Ne? On taky Klekáníček není žádný hrdina, ten akorát tak stačí na nespaví děti. No, teta, nevím, nevím, jestli Prokupkovi nějak pomůžeme. A když, tak to bude moc tvrdý oříšek. Neboj se, Stázičko, nic není ztracený. No, když ono to všechno přišlo, taky tak ráz na ráz, že se z toho člověk nestačí ani vzpamatovat. Máte pravdu, tetičko. Je. A co kdybych se na tu lesní ženskou šla podívat pěkně zblízka? Co pak ty se nebojíš nočních lesů? Oho, já, tetičko. Holka ze samoty. Slyšíš? Co? To ticho. Safra. To mi tady vždycky houká sluníčka. A ta je sticha. Má taky si divý ženský nahnáno. Už je to tady. Byli posledně taky. Teda nejdřív. Blatná noci, černá noci, neproměň se nikdy v den. Blatná noci, lesní noci, neproměň se nikdy v jas. Z ránem neopouštěj nás. Tančete, ví bludičky, tančete. Rychleji. Koho? Jenom rychleji. Koho mi to jenom připomíná, že by taková přeměna, no to snad není ani možný, že bych na ní zavolala. Jak myslíš, Stasko? Mařenko, Mařenko Vojtů, jsi to ty, viď? To jsem já, Stáska! To jsem samo, chodili jsme spolu do jedné třídy za... Antarem Kojiš. Já nevím, Prokope. Asi jsem na ní neměla vůbec volat. Nic jim nepokazila, Stásko, když nic jinýho, ale milý, zdej má jedna radost. Ale zachráněnej milíř je málo. Já vím co, já půjdu za kantorem Kulíškem do Třeboně. Nevzpomenu si a nevzpomenu. Všechno je to tak dávno. Když si ty, Stázičko, chodila do školy, ještě jsem byl učitelským zpomocníkem. To je škoda, pane kantore. Jak jen bych vám ty časy připomněla. Učil jste nás poznávat blatní kytičky. To jsem učil všechny děti. A pak jste nás učil taky hezký písničky. No. A já si pamatuju, jaká byla vaše nejmilejší. A jaká? Co pak to, náninko, co pak to má... Je to tak? Ano, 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 ano. Pamatujete? Pamatuju. To si... Počkej. Co pak to, náninko,
rozmárín sám k němu nevoní. Ten přeci jeníčko, ten přeci zná. Co pánek s červenou mašličkou? Tu mi maminka dávala, aby mě nechytil hastrma. No jo, Mařenka Vojtů, už vím. Její táta pletl košíky a měli chalupu na okrouhlici. A to je Prokop. Tuze velký nezbeda pořád něco tropil, ani chvilku nedal pokoj. Ale komu čest, tomu čest. Časem dostal rozum a polepšil se. No, vidíš, Stázičko, jak se na všechno přijde. A taky všechno doloží. Hle, třídní knihy. Ovoce mé kantorské práce. Mám vás. A tak. Ne. Mařenka Vojtů. Mařenka Vojtů. Samé jednušky. Způsobná, neodmlouvá. A jak se uměla hezky smát. Jo, kdeže zůstal její dětský smích? Stázičko, jo. Tady jsi ty? Ano. Taky samé jednušky. Ne, dvojka ze zpěvu. No, ale mravy, jak se patří. Ono je to od vás tu zemilé, pane kantor, že mi připomínáte libý časy mýho dětství. No, ale já jsem přišla krz chudáka Mařku. Jakž to? Přihodilo se jí něco nedobrého? Já bych se o tom nezmiňovala, kdybych nepotřebovala pomoc. No. Představte si, pane kantore, že ta hezká Mařenka je proměněná ve zlou lesní ženskou a navádí bludičky, aby škodili. Ale to je... To pak je... Zakletá. Pane kantor, zakletá. Já ji musím vysvobodit. Pane kantor, já ji musím vrátit mezi lidi. Co myslíte? Šlo by to? Inu, šlo? Šlo! Jak papíne! Šlo! Jenomže, děvče, já nevím jak. Tady? Takhle? Tady? Ne. Tak? Počkej. Slyšíte mě? Tady to pane. Není? Tak? Ne. Stázičko, já... Stázičko! Zachází pod podloubí. Ale to je jedno. Vím, co potřebuju vědět. Já, kantor Kulíšek, slavnostně slibuju, že pomůžu Mařenku Vojtu vysvobodit ze zakletí. Všude se budu vyptávat, zastavím kde koho na rýnku a vydám se až do Budějc. A třeba do Prahy. Matějičku. Už zase bludičky nebo něco jiného? Ale jo, zase bludičky. Stázko, pojď sem. To je. A že jsi na ně zase vzal poleno, Prokope. Ale ne, já jsem byl hodnej, tichý, já byl skovaný. Já jsem byl tichý jako pěna. Ale oni mě našli a já jsem dneska ani uhlí nevypálil.
Ale už dali pokoj. Ale dali, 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 ale jenom pár dní. Lidičky, já si musím sednout. No, posaď se, posaď. Lidi. Počkej, pomalu. Mě, jakoby na mě, děkuju, jakoby na mě pad strom. Já ani panskej hajnej nezmrzká tak svýho psa, jako ty bludičky mě. Jo, jo, lidi, já kdybych potkal ohnivýho muskýho, tak i kdyby z něho šlehali plamen. Já vím, tak já vezmu štoudě vody. A jenom by to zasyčelo. Kdybych potkal Hastermana, tak mu utrhnu ten mokrý šos, viď? Jo, ale s tou hejtmankou od bludiček, s tou si neporadím. Proč jenom jsem na tu Maženku bohala? Asi se chudinka zatvrdila ještě víc. Ale kdo to mohl vědět, Stásko? A nemluvíš nějak moc rošavně? Chudinka, ještě i polituj. Zlobou neví, co by dělala. Co ty víš, Matěji? Jakýma cestama, jakýma úskokama se z ní stala? Divná a zlálesní ženská. Matěji. No, lidičky, prosím vás, ještě vy se začněte přijít. No jo, máš pravdu, Prokope. Máš pravdu, máme teď jiný starosti. Matějičku, prosím tebe, odstroj postel, ustel Prokupkovi a já skočím za tetou Ambrožu a bude. Matějičko skákavá, takhle zřízený, nebyl ani náš zvoník. Pamatujete se, když spad z věže? Prokupku. No nic, kdybych nevěděla, že to máš od světídlek bludiček, tak si přinejmenším myslím, že tě přejel do hůry naložený žebřiňák. Já vím, bolí, viď, no. Já ti to věřím. Počkej, no tak co by teď tak bylo nejlepší? V podbíjanou šalvěj? Ne. Jelení lůj, ten bere horkost. Nebo ne, já mám ještě lepší nápad. Stásko, poběž a vykopej takovej pěkný velikánský kus křenu a nastrouháme ho. A já dám Ulířovi křenovou placku. Ne, to je ta křenovou placku, znám, tam moc spálí. No, no tak co? Tak seš bytelnej muskej, anebo nějaká komtesa. Já už nechci. Stásko, utíkej. Jo. A koukej, aby ten křen byl pěkně pálivej a šťavnatej. Spolej, teta. Co, Ulíř? Teta. Já kdybych mohl, tak tu ženskou chytím, svážu jí řetězem a hodím jí do rybníku. Prokupku, nekasej se. Královna bludiček tě uslyší a bude tanec ještě větší. To je to, že jsem bezmocný. Já se nechám být jako tvrdohlavý beran. Každý se mě musí smát, ale... Já to tak nenechám, teta. Snad by ses nechtěl poprat s temnejma silama. Já, jak se trochu seberu, tak naložím trakas a pryč. Pryč. Snad by ses nestěhoval, Prokupku. Ale nechte toho, mužský, však ono se vyčasí. No bodej, přece by nešel někam do cizoty, kde není zvyklý. No co, v cizotě bych nedostával aspoň z Bůh darma vejprask. A víš co? Já půjdu do Třebojských Hamrů. Černý práci, rozumím, a je to. No, tady je ten křen, teta. Dobrý. Tak. Ten je ale pěkný, jak se patří. Polivej. Počkej, ještě potřebuju ocet, celkou moku a pěkný, čistý, velký fjordoch. No, Placka tě postaví na nohy. Teta. Do anenského sváku budeš zase pažák. No, co si má společného anenský svátek? Co přece? Svatá Anna, chladná z rána. No. No co? No a co? No, začne foukat sestrnisk, přijde podzimek. No. No tak a co? No tetička má pravdu, vy mužský byste nechápali. No na podzim, no je chladno, no to, no, začne pršet. To takhle prší, no. No mlhy padnou, no Matěj. Ohnivý mužský zalezou pod kořeny velikých stromů a hastrmaní do proudných vod. No a co?
Ne, ne, nechte ho. On je opravdu úplně nechápavý. Už jsi někdy viděl, když je chladno, no? Světýlka? Viděl? Tak co, no, Prokope? Neviděl, no. Potřebujou teplý noci. Jo, potřebujou teplý noci, tak je to. Teta, já jsem nechtěla před mužskýma. Však je znáte. Všechno obrátí. Píše mi kantorku Jíšek. No, abych za ním přijela do Třeboně, tady. Pravdu. No, teta, že pojedete se mnou. Já? Co? Moc ráda, ale jenom jestli by to bylo vhodné. Ano, tak teta, pracujeme přece na společným díle. No, ale jíte, co než mi králíka, jako klekání. A je, starý známý. Jako na zavolanou. Je čas na spaní. Kluci, holky do postele, kluci, dobrý večer, ženský, holky spát, toho dopadnu, toho popadnu. No, zasaj, střelej, upachtěnej. I bude, že teta. Venku se potuluje ještě 6 kluků a 2 holčičky. Musím udělat pořádek. A do pytle, šup! Tady jde to hodně ravý, jo? No, jedním koncem tam kluka strčíš a druhým ti vypadne ven. Když nemám jinej, teta. A tak si kup novej. Hele, nechtěl bys si s náma zítra do Třeboně? A vy byste mě vzali s sebou? No to víš, že jo. Je, to je od vás. Ale co moje oblečení? Pro blata je to dobrý, ale pro mě to přece... No tak když nejde o nic jinýho, tak se stavte v kovárně a kovář vám půjčí burnus a čepici. Moc krát děkuji, moc krát. Ale budeme zpátky do klekání. To víte, povinnost je povinnost. No to se úplně spolehni. No, a teď ho nepospíchají. Hledat děti, které ještě nechtějí spát. Jo. Bim, bam, bim. Teta, teď mě napadlo. Co kdyby jsme do Třeboně jeli všichni? Tak máme víly jezernice. Žijí v jezerech. Pak brtnice. Mesají včelí med. Pozor, děti, víly kalužnice. K životu jim stačí docela malinké loužičky. No a v zimě se husta objevují sněžnice. Prapodivné víly, kterým nevadí ani mráz, ani metelice. Aby to byla tak ta moje. Ivane. No. A teď bludičky. Prý lákají lidi do bažin. To prosím není dokázané. Není známo, že by nutili někoho, aby za nimi šel. Jsou teda neškodné. Pane kantor, ta, co jim poroučí? Jejich královna? Inu, taky je sama o sobě neškodná. Ovšem, dají-li se dohromady, máme tu neplechy. Neplechy. No, prosím. Jinak víly nosí ve vlasech pro okrasu divoký chmel a v noci na polích mesají sladké lusky. Ale nejraději ze všeho mají prosnou kaši s mlíčkem a slazenou medem. No, vydaje, co ty? No jo, tuze hezky jste nám to pověděl, pane kantor, ale pořád nevíme, co udělat s Maškou. Já bych to zkusila s hadím kořenem. Co? Mateří douškou a svatováckým kořením. Možná, že by byl taky dobrý rulíček, ale toho se musím brát málo. To jsem se lekla. Slyšeli jste to? Ta nám to pověděla, co? A prej může být ještě hůř. Ne, ne, ne.
Já na nic nečekám, naložím na trakách věci a pryč. To bude nejmoudřejší, Prokope. Vždyť ze světa nesejdeš a do Třeboně je to kousek. No tak, to je vám podobný mužský. Polekat se pár slovíček. To byly slova, Stásko. Krupobytí, mlhy, nečas, pěkný vyhlídky. A na to já mám čekat. Ne. Ty si běž, kam chceš, Prokope, ty jo. A Matěji, tobě říkám, že jsi strašpitel. Stásko, vzpamatuj se. Zašera bys nešel ani za umnání, kdyby ti dávali zlatou kovadlinu. Za pecí, viď, za pecí, to je ti nejlíp, to jo. Prokope. Matěji. Pane kantore, Maška něco volala, to jo, ale co v tom bylo? No. Hořkost a žal. Mluvila o svém oudělu. A ouděl, to je moc špatný slovo. Je to hluboký kalich hořkýho blínu. Tak se to musí brát. Tak. Mařenko Vojtů, já se nebojím. Já tě zachráním a přivedu zase mezi lidi, ať chceš nebo nechceš. Jo. Čas letí a my jsme tam, kde jsme byli. Jen bludičky, když se neukazují. Je na ně zima. No, chceš něco říct, Prokope? Bludičky se neukazujou, to je pravda, ale jejich královna nedá pokoj, házela po mně šiškama. Jestli pak taky škoděj jiný. A pak to myslíš, Stásko? Inu, v létě chodí ženský na jahody, houbaři na houby. A po celý rok pracují v lesích dřevorubci a taky uhlíři. A jim Mařka taky ubližuje? Asi ne. Tak. To já bych se přece určitě dověděla. Tak zle dělá jen tobě, Prokope. Ty jsi musel něčím ublížit. Já, Stásko. O čím pak? Možná je to dávno, možná si to už ani nepamatuješ. No vzpomínej. Ne, ani dávno, ani nikdy jindy předtím. A dost řečí. Ráno si nalažím na trakař věci a pryč. Prokope, to bys byl schopnej udělat? Jo, už jsem si to rozmyslel. A co Maška? To ty mi záleží nejvíc, Mařka. Víte, to moje zlo, mý neštěstí. No. Tak, Prokope. Ale, Prokope, jen skrz tebe může být osvobozená, Prokope. Já ti pak bych ji osvobodil, Stácko, já. Dobrým skutkem, uhlíři. Popakujte to. Dobrým lidským skutkem, uhlíři, Prokope. Jo, ale nejdřív jí poděkuju za všechno dobrý, co mě udělala, že jo, za ty modřiny a za to pokařený uhlířský dílo a taky za tu hořkou cestu, která mě čeká. Ne, uhlíři, sám nejlíp víte, jak je v lesích zlé. A bude ještě hůř, prší studený déšť, fouká severák, stouplí lezavý mlhy. A pokračujte. Zvířátka se schovávají, jak můžou, ale všechny blatný, lesní a polní bytosti se nemůžou schovat před nečasem. Nemají kam. A je jim všelijak. A co teprv, až přijdou mrazy, uhlíři Prokope. Takový dobrý lidský skutek, to je nade všecko. Tak, já už rozumím, já vím, to je dobře vymyšlený klekáníčku. Tak já budu chodit po lesích a budu křičet, Mařenko Vojtů, kde jsi? Já mám pro tebe teplý vlňák, aby ti nebyla zima, vidě. A taky pěknou husičku na pochudání. Půdle. Co to říkáš? Jak to mluvíš? Že ti není hanba, Prokope. Tak, hanba, ne. Z rána se s váma přijdu rozloučit a basta.
Jsem já to ale hloupej mužský. Hloupej mužský, který se nechá přemluvit, kde jako beran. Vejmul, nevejmul, mokro, bláto. Mám být na cestě do Třeboně a zatím běhá modrá na polesích. Mařko, Vojtu! Prej, musím za každou cenu najít. No, no, no. Já to stejně dělám jenom kvůli Matějovi, víš? Maženko! Mařko, hele, co ti nesu? Je to vodko, Hářovič. Sásky. To je paličata. Mařko, od bludiček. Hele, já ti nesu vlňák. Vidíš, aby ti bylo teplejš. A kaši s medem. Mařenko. Mařko, podívej, ta kaše, ta je jako medový marcipán, ta je jako pouťový srdíčko. Mařenko, Mařko, že ty se na mě zlobíš kvůli němu. Mařenko, nezlob se, já vím, já jsem ti ho snět. No, ty zase šprýmuješ, viď? No, tak si šprýmuj, no, šprýmuj. Maženko, ukaž se mi. Maženko, ukaž se mi. Teď už, no, Kupku. Máří, na, vezmi si to, tak. A ti bude líp, viď? Ty se na mě nezlobíš, Prokupku. Proč? Nezlob se. Maženko, já ti nesu kaši. Chceš? Tak pojď. Na, jem si. Ale ne, víš co? Ne. To je špatný stolování. Víš co? Pojď se mnou do kovárny. Už se stmívá. A Prokop je v lesích už od rána. Jestli se mu na vejmolech něco nestalo. Slyšíš mě, Matičku? Co je? Co je klekáníčku, co? Utíkám, abych tu byl dřív. Než kdo klekáníčku? No přeci, než oni dva. Kdo? No přeci, Uhlíř s Mařkou! Stásko, jdou sem! Jo! Kde jsi je viděl? Na Blatech! No. Vylezli z lesů! Matí, přilož! Jo. Ne, počkej, skoč do komory pro pod území. Já ti pomůžu! Nečička, tak ho ne! Mařenko, Vojtu! Holka zlatá, naše, no neboj se, pojď Mařenko, pojď hezky. Mařenko, tady máš hřeben, chceš? No. Mařenko, ty jsi děvče jako lus. A bez zaříkávání. A radila jsem se mezi vás. Mezi lidi. Tolik vám za všechno děkuji. Já jsem byla na lidi zlá. Nejvíc na Prokopa. No, prosím tě, pro pár šťouchanců, Mařenko. Já jsem nechtěla být zlá. Já byla zlá proti svý vůli, pořád jako by mě něco popichovalo. Já...
Já vám to ani neumím říct. Taky to bylo z velké lítosti. Že nemůžu být jako ostatní lidi. Vždyť já jsem záviděla oráčům na blatných políčkách, ženským na jahodách. Já jsem záviděla i tomu dejmu, co stoupal na večír z chalup. Cítila jsem lítost nad ztraceným životem, nad ztracenýma rokama blahýho mládí. Víš, Mařenko, já jsem ti moc ublížil. Já vím, ty jsi měla takový hezký pouťový srdíčko. No, přivezla mi ho k motřičku. No, já jsem ti ho sněd, víš. Mě to tu zelíko. Ale ti, však jsem ti to vrátila. I s ourokama. Matěj! Máš koně? Půjč mi ho. Teď je ne. Teď. Je večer a nečas. Půjč mi koně, povídám. Kuně, máš tady to přeci víš, ale nemám ani sedlo, ani uzdu. Nevadí! Vysloužile spod krysníků si tě poradí! Rozumíte mu, lidi? Zítra je taky den! Pane, zítra by třeba bylo půjčko. Víď, Mařenko. Mařenko, můžeš nám povědět, jak jsi se vlastně dostala k těm bludičkám? Teda, jestli nechceš, nepovídej. Nemusíš zvědavit. Nejsi. Opravdu to chcete vědět? To víš, že jo, Mařenko. Všecko zavinilo moje toulání. Toulání dětí je kořen všeho zla. Maminka mě musela kolikrát hledat za humny po stodolách, u blatných rybníků. Taky poklekání? Je, poklekání nejvíc. Škoda, že jsem tady tenkrát nebyl. Já bych udělal pořádek. Maminka mě hledala, já se jí potají ještě smála. Až jednou se mi to nevyplatilo. Bylo to za plného léta a toho roku bylo moc bludiček. Já jsem byla zvědavá na jejich tancování. A jednou, kolem půlnoci, jsem vylezla okýnkem z komůrky. Kolem půlnoci? Slyšíte to, kolem půlnoci? Co pak jsem mohla vědět, jak to se mnou dopadne, pane kantor? Vylezla jsem ven a rovnou na blata. Mezi bludičky, přímo do jejich hejna. Tancovali kolem mě, poskakovali, já je chytal. A najednou se vám přede mnou objevila taková divná stará ženská. Nejdřív mě chtěla utopit v močálu. Pak, že mě promění v žábu. Potom mi poručila, že u ní musím navždycky sloužit. A nakonec ze mě udělala královnu bludiček. Všecko lidský bylo pro mě ztracený, už jsem se nesměla vrátit do vsi. Hořkej ouděl, pelinkovej. Prokop se vrací. Jo. No, tak, už jsem tady. Když něco začnout, tak to taky dokončit. Mařenko. To je za to snědený. Prokupku. Máří, na do smrti dobrý. Na do smrti? Prokupku. Světýlka tančící nad bažinami, bludičky, které ukazují cestu s bloudilým. Přišli pochválit dobrou práci. Dřevěné uhlí, černé jako noční perly, lesklé jako hedvábí, radost kovářů a hospodyněk. Bylo? Nebylo? Kdo pak ví, co se všechno stalo za časů, kdy světem procházel klekáníček a dával pozor, aby děti chodili včas spát.